Zůstat pořád klukem slunce, co na vývězky tím se dívá. A co víc, co bych si mohl víc nevzal. Být stejně tvrdá palice, co by ze svého pěhá. A co víc, co bych si mohl víc nevzal. A jdem všichni! Dalibor Janda se svou dcerou, junior band, ale taky modrý cymbál a hlavně hektolitry burčáku i vína. Pojďte se s námi podívat, jak vypadalo 11. lohovecké vinobraní. V poslední době se roztrhl pytel s energetickými nápoji. Přitom na Moravě jeden takový máme už po celá staletí. Říkáme mu burčák a právě nastalo období, kdy kolem nás teče proudem. Výjimko pochopitelně nebylo ani vyhlášené lohovecké vinobraní. Hlavního pořadatele Jaroslava Hajdy jsme se na místě činu zeptali, co se bude dít. U nás to je klasika, odpoledne je folklorní, že jo, začneme prostě s lidovými sborama, děcka tady lohovské vystupovali. Následně vystoupili o sourozenci Baťkovi a teďka nás čeká koncertní večer. Celý den pochopitelně patřil místním vinařům, ale co se týče programu, odpolední hodiny měly na starosti folklorní soubory, zatímco večer hrály nejrůznější kapely. O roli největšího tahouna se letos postaral Dalibor Janda. Stromy na Mars. I když to tak chvílemi nevypadalo, počasí lohoveckému vinobraní vyloženě přálo. Těch pár kapek, kterých podvečer spadlo, se v těchto končinách dá bez nadsázky považovat za požehnání. A kdo chtěl zůstat naprosto v suchu, mohl se schovat do kulturního domu, kde se o zábavu pohotově postarali muzikanti z cymbalové muziky Kamenica. Vinobraní se tradičně zúčastnili stovky turistů, ale kulturní dění pravidelně podporují taky místní. Téměř na každou akci, která tady se koná. Co se tady vlastně koná, kromě vinobraní? Tak různé hody, vinný koš a tak dále. Například to tady konala svatba, tady s paní Lovičkové. Tady ne, ale kousek, takže ne. No, chodíme a neúčastníme se, účastníme se. Jak se vám dneska vystupovalo, jak se vám líbí na lohoveckém vinobraní? Výborně, nám se tady vždycky hraje dobře, už tady hrajeme asi já nevím, po třetí, po čtvrtý, takže jako vždycky skvělý, tady je výborná atmosféra, fajn lidi, bezva je to tady. Počasí úplně nevyšlo, ale užili jste si to i tak? No jasně, tak počasí to je vždycky nevyspytatelný, ale o to větší obdiv teda patří publiku. Kapela Blue Cymbal, o které jsme zatím moc slyšet nemohli, není žádná novinka na scéně. Naopak jsou to zkušení a známí muzikanti z kapely Medicymbal. Frontmana Romana Veverky jsme se zeptali na důvod jejich přejmenování. No, to je takový vývoj, jo? To je prostě tak jako byl nápad dřívější název, tak teď mi to nějak tak jako přišlo, že by to bylo dobré nějak vlastně sjednotit pod jedno jméno, aby se to dobře pamatovalo.
tak mi přišlo, prostě, že ten cymbál je modrý, tak modrý cymbál je takový velmi zapamatovatelný sousloví, protože vlastně krom kapely hraje taky sám a tak dále, takže nějaká taková praxe k tomu vedla, nebo nějaký takový prostě potřebný krok. Na své si tady přišli milovníci vína, burčáku i dobré muziky a už teď se můžeme těšit na příští ročník. Z Hlovce pro regionální televizi Jih, Pepe Vališ.